Ahoj, zdravím vás z terénu a z první hledačky v roce 2021. Oba dva máme nový detektory. Ondrášek má Nocta Macro, já mám Goldna. Tak jsme ještě dneska otestovat, protože po různých karanténách a té kalamitě, která byla, jsme se prostě do lesa nedostali. A dneska jsme poprvé, tak vás zdravíme. A ukážeme vám v tady tom videu pár nálezů, které jsme dneska našli. A myslím si, že jich bylo na první hledačku jich bylo docela dost. A seznamovali jsme se s detektorama, takže uvidíte ve videu, co jsme lapili dneska. A samozřejmě se těšíme, že se v roce 2021 budeme vídat častěji. A vy se budete mít na co koukat. Takže jdeme na to. Pojďte se podívat, co jsme dneska našli. Takže máme tady lepší signál, máme tady nějakou 80. Ondrášek už tady skáče vysoko, že to bude stříbrňák. Uvidíme. Hroudě by to mělo být. Podívejte se, co to je. Krásný. Ondrášek myslel, že to je zlaťák. Ale je to krásný rebel. Víčko od rebela. Takže to je rebel, Ondrášku, co? Další 60 na světě, máme ji vykopanou. Sami jsme se zděsili. Protože na začátku bylo docela hodně červů, jo. Takže jsme si říkali, jestli do toho půjdeme nebo ne, a nakonec jsme to vykopali, takže to je jedno. Už to je vykopaný, je to tady někde. Takže zkusíme dohledat, no. Jo, kde to je? Červíci to asi snědli, jo. Unesli někam. Ty, tak to nevím. Mě se na to schovalo. Takže to je tady někde. Jo. Tady potím. Jo. První mince. Podívejte, asi, je tu kulatý. Čekej, Ondrášku, dívej o tom počím. První mincička, tyjo. První mince v roce 2021. Ne, není to mince. Vypadalo to jako mince a vyklopila se z toho knoflíček malej. Tady vidím nějaký docela... To je blbě vidět, ale... Nějaký, ale něco, nějaký motiv tam je. No, takže máme první knoflíček. Takže máme vykopáno. A zase vykopli jsme a Ondrášku, jestli se skvěle vidí, že to je, já to vidím. To mě to vykouklo nahoře. Já už to vidím. Myslím, taky. Že to je mince, tak to zkus to vzít. To, do ruky. Je to mince a myslím si, že to je jednoklicar. Takový ten klasický. Jo, ale už tam vidím hlavu. Vidíš tu hlavu. Tak máš, pokud bude hezká, tak máš do sbírky. Jdeme dál. Další signál, tak vyšší a jsme to vykopali a vyskočil mi krásný ten bronzový štítový knoflík, krásně s očkem, se podíváte, neponičený, ten až byčí s tím nebyl krásný, podívejte se na toho krasavce,
Takže další z nálezů z dnešní první hledačky v roce 2021, což je super. A my budeme ještě pokračovat dál. Snad padne dneska ještě nějaká mince. Jo, tak jo. Zatím. Takže pěkný signál. Myslím si, že by to mohla být mince. Mince nebo zase nějaký kvetlík. Takže uvidíme. Aspoň teda byl čistý. Spíše tady. Tady je kořen. Hezký signál, viď? Tak. Signál máme, nebo už máme venku. Takže to zkusíme dohledat. Jo, je to mincička. Takže vlastně v podstatě jsem to dobře typnul teďka už se pomalinku zvykám na ten detektor. Takhle drobunká mincička. Signál teda byl kolem 70, přes 70 lehce, ale fakt čistěnkej. 1859. Si vidíte. Prokouká, krásně prokoukla teďka. Krásná mince, teda. Asi ji vyčistím. Vidíme, jak bude zádu. Velice, ale... ale takhle vypadá pěkně, no. Uvidíme, takže mincička tady, říkám, budeme pokračovat tady dál, chodíme tady jenom v tom kruhu, knoflíky, kam byl knoflík, kousíček dál, tady mince, takže jdeme dál. Takže jenom ukázka, jo, teďka jsme byli tamhle, co jsme odšli tři kroky odtamtud. A odtud asi dva kroky a signál 70. Já jsem to teď akorát vykopnul a tady něco je, jo. Nevím, co to teda je, ale jako jsme v místě, kde opravdu ty signály jsou fakt na krátké vzdálenosti. Jo. Takže tady. Z ničeho je, ale nevím teda z čeho. Vyražený Bčko, nevím. Odborník asi pozná, nebo někdo, ale nevím. Nikdy jsem ho viděl, ale nedokážu se teďka přiřadit, jo. Takže pokud víte, tak napište do komentáře, jak vždycky píšete, ale nevím. My jdeme dál, protože opravdu tady je signál, teďka momentálně jsme se dostali do pásma, kde je signál za signálem, což je super. Začali nám tady jezdit motorkáři, nějaký krosaři. Mezi tím jsme měli docela dobrý signál.
takový plíškovej, no. Vidíte? Do sbírky. No, to byla nějaká táty, ale... To je jak ty, ale to je pěkný. To je brouš, jakoby, vidíš? Tady je nějaký ornament. Nebo co to může být? Asi něco takového, ne? Někde to bylo upevněno. Tady to má vzadu. Tady to vypadá. Co víte? Dobrý. Uvidíme dál, máme tady další signál a je to 67 videčko. Předmět, který momentálně teďka neidentifikuju, protože nevím, co to vůbec je. A je to nějaký barevný kov určitě. Z dalších signálů 70. Ondrášek to dohledá. Já už to vidím teda, jo, ale... Takže vidíte, tady... Co to asi je, no, mince. Miniaturní mincička, podívejte na ní. Jo, podívejte se na ní, jo. Mini. Takhle odtud vypadá jako, že má hranu jakoby... Jo, podívejte se, to bude. To bude zase migáček malej. Učistíme doma. Prokoukává, vidíte? No nic, jdeme dál. Pohodlně končíme. Pátá hodina. Takže zatím se mějte. Takže něco je po páté hodině, nebo kolem páté. My už odcházíme z lesa, tamhle jsme měli mincičku kousíček dál. No a teďka jsem tady měl další 80-kový stabilní signál a kopal jsem teda, protože tady byl kořen. Jo, vidíte, že to tady, ten terén není úplně jednoduchý. A lopatou jsem vyhodil nahoru a podívejte se, takhle mi tady zůstala mince, vidíte jí. Fakt, že to je teda mince, že to by samozřejmě klidně knoflík, jo, ale jo, je to mince. Je to mince. Nevím. Prostě je to mince, my ji vyčistíme, pak ji ukážem. Ale... No tak ještě máme k autu docela daleko, tak uvidíme, ale dneska docela signál je docela zajímavý. Nový detektor, a docela jsme toho docela dost i našli dneska. Takže uvidíme, no. Jo, kluk si už tady s detektorem hraje spíš na vojáky. A říká, táto, půjď domů, ale... Jak můžu jít domů, když padá jeden signál za druhým? 77. Mezi kořenem. Tamhle je někde.
další mince. No, teďka nevím, jestli to je protektorátní mince. Asi dobře vidím. No nic, další mince. My stále míříme k autu. A stále nás ten les nechce pustit, no tak třeba nám slibuje nějaký překvapení ještě, nějaký. Jo, tu jo, další mince. Mini. Pětihalíř asi, pravděpodobně. Pětihalíř. No a tady jsou, tady ukázka našich...